A jedu do strany. Já mám nové gabriole. A Rože, co? To bol. A najdu na havárka. A já nebudu radu povíkat. Jak si odpusnu? A Martínek má UFO. A kom si dostrelu? A kom si dostrelu, prdel? Tak to musí natočit. Já natočím, pojď. Strašidelné! Jaj, vole. To je svině. Čaká, čo víš, vole. No, jak jsi skočil, no? Čapiny!